Jeden listopadový den a večer roku 2013 byl v Bílinském divadle vyhrazen akci, která už tu získala tradici. Řekne-li se Belinensis, ví už téměř každý obyvatel tohoto města, co to znamená. Toto historické pojmenování Bíliny se stalo i názvem pro hudební festival, jenž se zde koná už po desáté. Autorům myšlenky Belinensis se podařilo spojit umění profesionálů se snahou a tvořivostí amatérů. V dnešním světě, kdy děti mají tendenci trávit většinu času u počítačů, je velice důležité dostat je zpátky mezi lidi, do zábavy, která je aktivní, které se sami podílejí. Proto nás velice těší, že se nám podařilo vytvořit prostor, kam děti rádi chodí a získávají zkušenosti, které jim pak budou užitečné v jejich osobním životě. Oba autoři myšlenky Belinensis, Zdeněk Rendl a René Štěpánek, pojali svůj vstup na pódium s humorem. Prvními profesionálními umělci byli operní a divadelní zpěváci Pavlína Senič a Josef Štágr. Spolu s Josefem Štágrem potěšili diváky nádhernou melodií Nella Fantasia od světoznámého skladatele Ennia Morriconeho. Po překrásných, ale trochu tesklivých tónech byly určitým osvěžením písničky v podání sboru Základní umělecké školy v Bílině. Pak se krátce předvedli žáci školy na bicí nástroje. Režie celého festivalu Belinensis se každoročně ujímá právě René Štěpánek. Sestavuji program a připravuji Belinensis už po desáté. Přesto je pro mě propojení dětí, amatérských muzikantů, souborů, profesionálů stále stejně zajímavé a naplňující jako na počátku. Ke klavíru poté zasedl hudební skladatel, textař a zpěvák s uměleckým jménem Raven. Následujícím bodem programu byla skladba od autorů Belinensis. Tentokrát v jiném duchu, než byli doposavat diváci v jejich dílkách zvyklí. Když na mě přijde náhlá vášeň. Před lety jsme překvapili diváky bílinských hudebních slavností skladbami Město Bílina a Rodný kraj, kterými jsme chtěli navázat na tradici českých národních písní. Letos jsme připravili možná ještě větší překvapení, když jsme vážnou notu vyměnili za humor, nadsázku a dobré jídlo. Zážitky, o kterých se pilo, názorně ilustrovali moderátoři programu Veronika Duchoslavová a Zdeněk Svoboda. Chytlavá melodie a text brzo inspirovaly i diváky. Když se o jídle mluví či zpívá a ještě se na něj dívá, dostane jistě každý hlad. Diváci se však nemohli cítit ošizeni, neboť následovala přestávka a i na ně čekala ve foaje svíčková s knedlíkem. Připravil a servíroval ji personál restaurace Ukádi. Pak už nastoupila skupina Neřeš. To já, když jsem měl svatbu, netušil jsem nic. Jeden divný pánu říkal, dám ti mnohem víc. V programu stála slavná jména jako Hana Zagorová a Karel Gott. Očekávání diváků, až přijde řada na jejich číslo, bylo tak trochu s nedůvěřivým úsměvem. Ale kdyby zavřeli oči, poznali by je už podle hlasu. Publikum je tady v Bílině naprosto skvělé. Tak se těším samozřejmě i, že ten úspěch zopakuji i dnešní večer. Tak někdy se mi snívá, že zas dva cupky má. Zpěvačkou, která tak dobře Hanu Zagorovou imitovala, byla Martina Fialová. Zpívám.
detektor rady dává, jaký je právě modní krem. Když mi prostě můj kamarád a vynikající muzikant Ivan Myslíkovan řekl, že i když s ním mluvím, takže mu připomínám Gotan, tak jsem to zkusil. Ale to je, my to děláme tak jako na svatbách a tak, jako pro legraci spíš. Následující tóny však mohli diváci slyšet od originálu. Marie Rotrová byla skutečná. Skořápky ořechů, plují si bez dechů, s nákladem vzpomínek na celý rok. Škodery bez příří, nikdo prý neřízí. Kouzelné bylo vystoupení Marie Rotrové s dětmi. V dnešním světě, kdy děti mají tendenci trávit většinu času u počítačů, je velice důležité dostat je zpátky mezi lidi, do zábavy, která je aktivní, na které se sami podílejí. Proto nás velice těší, že se nám podařilo vytvořit prostor, kam děti rádi chodí a získávají zkušenosti, které jim pak budou užitečné v jejich osobním životě. Když autoři Belinensis zakládali, měli na mysli právě toto spojení se začínajícími amatéry. Určitě to k něčemu bylo, to, že tady vystoupili a otloukli se před divákama dohromady třeba s Jirkou Stivínem nebo s Jardou Svěceným nebo teďka s Maruškou Rotrovou. Pro ně je to podle mě velice cenná zkušenost, která jim pomůže potom v jejich růstu uměleckým. V dnešní době, kdy je kultura, řekl bych, nebo mám ten jasný dojem na ústupu obecně, tak je to o to víc záslužnější počin. I když je příprava Belinensis nesmírně časově náročná, zájem dětí a skvělá atmosféra, která mezi lidmi na bílinských hudebních slavnostech panuje, nám dává každý rok motivaci dál pokračovat. Od profesionálů se mohou děti i mnohému přiučit. Každý máme svoji cestu, jak začít. Já si myslím, že důležitá je práce, práce, zpívat a možná si i skládat písničky, pokud to jde. Před dneska těch autorů není hodně. Jak říkám, každý máme nějakou cestu, někomu se to podaří, někomu ne, ale důležité je být připravený. Co se ale určitě povedlo, byl 10. ročník festivalu Belinensis, konaný 26. listopadu 2013 v Bílině.